Kdesi daleko na jihovýchodě Indonésie se nachází ostrov, na kterém žijí lidé ještě téměř nedotčeni turismem. Život na vesnicích plyne pomalu a pokojně, ale stejně jako tamní členitá příroda, také povaha místních obyvatel je na jednu stranu klidná a přátelská a na stranu druhou divoká a impulzivní. Sumbáncům koluje tělem velmi horká krev. Ostrov Sumba je jako hořkosladký dezert, který se nenápadně skrývá na konci celého jídelníčku, ale kdokoliv se jej rozhodne objednat a ochutnat, už tu specifickou chuť nebude moct nikdy dostat z hlavy. V tomto videu společně zavítáme na nejdůležitější událost na západní části Sumby, při které za dusotu koní létají vzduchem oštěpy. Než však muži osedlají své koně a vezmou do ruky oštěp, probíhá zde několik dalších tradic, které jsou také velice důležité a bez kterých by celá pasola nemohla proběhnout. Jednou z těchto tradic je Padžura, tradiční box, který se koná o půlnoci na pláži, přesně 2 dny před pasolou. Tyto tradice jsou typické pro západní a jihozápadní Sumbu a konají se jen v několika vesnicích. Já se vydávám do vesnice Vanokaka. Po 9. hodině večer vyrážíme na nedalekou pláž Tejtena, které se díky této události často přezdívá také pláž Padžura. Jindy prázdná rozbitá asfaltka je najednou plná motorek, které míří všechny stejným směrem. Poslední kilometr musíme jít pěšky. Asfalt brzy mizí a my kráčíme s baterkou v ruce po polní cestičce, až nakonec dorážíme k zaparkovaným policejním autům. Tradiční box ve spojení se sumbánským temperamentem totiž často končí nepěknými úrazy. Když scházíme po dlouhých betonových schodech, kolem se rozléhá skandování místních, kteří už na pláž dorazili před námi. Akce má sice začít až o půlnoci, ale vzhledem k velkému počtu diváků z okolních vesnic je potřeba dorazit na místo co nejdříve. Od moře jsou slyšet silné vlny, v dálce hlasitě hřmí a někteří nedočkavci si při příchodu na pláž hned připravují svoji zbraň. Tuto zbraň si místní muži odpoledne nachystali už doma. Nazývá se sarung tinju a v podstatě se jedná o tlustý svazek alang alang, což je jistý druh vysoké trávy, která je po stranách velmi ostrá. Konec svazku se pevně ováže páskou a vznikne tak rukojeť, kterou se muži snaží udeřit svého protivníka. Zbytek svazku se pevně omotá kolem zápěstí. Když si sama beru tento boxovací nástroj do ruky, říkám si, že ty rány musí opravdu dost bolet. Ale Sumbáncům to evidentně nevadí. Ostatně věří se, že čím více krve se při boxu prolije, tím lepší bude nadcházející úroda. Padžura vychází z legendy o muži, který se vydal na moře zhánět potravu pro celou vesnici v době obrovského hladu a kvůli bouři ztroskotal právě na pláži Tejtena. Nějakou dobu tam zůstal uvězněný a jeho žena se mezitím smířila s tím, že zemřel. Když se mu podařilo dostat se zpátky do vesnice Vanokaka, zjistil, že jeho ženu už si vzal někdo jiný. To, jakým směrem se příběh ubíral dál, si všichni můžeme domyslet. Tento tradiční box tak připomíná 2 věci, které nikdo nechce zažít. Hladomor a odvedení ženy cizím mužem. Na pláž ještě ani nedorazili všichni lidé. Událost ještě oficiálně nezačala a přitom už tu probíhají první boje. Je vlastně otázka, do jaké míry se v současnosti ještě udržuje původní tradice a do jaké míry už se jedná o zábavu, protože většina mužů sem přichází v dost podnapilém stavu. To zvyšuje jejich zájem o box a snižuje trpělivost při čekání, až Rato, místní náčelníci, oznámí začátek akce. Správně by měla Padžura začít až v momentě, kdy je na obloze zřetelně vidět měsíc a po modlitbě, díky které mají Sumbánci požádat své předky o svolení a požehnání k této tradici. Jenže tento rok se duchové předků rozhodnou jinak a místo měsíce se na obloze brzy objevují bouřkové mraky. Rato se rozhodnou ještě chvíli čekat, ale zanedlouho začíná vydatně pršet a je jasné, že měsíc v tuto noc osvětlovat pláž nebude. Letos nebyla Padžura zrovna ukázková, ale i tak jsou všichni ve výsledku spokojení. Když Rato oficiálně ukončí akci, najednou se všichni rozutečou. My se dostáváme domů úplně promočení asi kolem 3:30 ráno.
Když se kolem 8 ráno probouzím, celá vesnice už je dávno vzhůru. Ženy připravují ketupat, malé krabičky spletené z palmových listů, které se naplní syrovou rýží a poté se nechají uvařit. Rýže tak dostane specifickou chuť. Ketupat se rozdává hostům, kteří během dnešního a zítřejšího dne přicházejí na návštěvu. Pasola totiž není jen o krvelačném boji, ale také o soudržnosti a symbolicky také o dostatku potravy. Mezitím, co ženy tráví čas s plétáním ketupat, muži jsou už připraveni na nedalekém prostranství, kde mají poslední možnost potrénovat své koně předtím, než pasola vypukne. Tento trénink se samozřejmě neobejde bez diváků. Většina koní už je hezky nastrojena. Musí si totiž zvyknout na cinkání rolniček u svých uší a také na třásně, které jim často překáží ve výhledu. Některá zvířata je také potřeba víc skrotit, aby se další den při pasole jezdci vyvarovali zbytečných pádů. Já se večer přesouvám do tradiční vesničky Puli, blízko pláže, na které se pasola bude konat. Ihned po setmění děti zapalují svíčky u kamenných hrobek, což už je ale křesťanská tradice. Uctívají tak vzpomínku na své předky a zejména na ty, kteří se za svého života pasoly sami účastnili. Poté se všichni vydáváme k jednomu z domů, kde na terase sedí skupina rato, náčelníků, kteří se modlí za to, aby proběhla pasola v klidu a aby zajistila dostatečnou úrodu. Jako dar neseme betelové oříšky. Betel je nedílnou součástí sumbánské kultury. Jedná se o lehce omamnou drogu, která je ale zcela tolerována. V každé oblasti se konzumuje trochu jinak, ale konkrétně na západní Sumbě se betelové sousto skládá z plodu palmy arekové a pepřovníku betelového a zhašeného vápna. Takové sousto se pak žvíká, odplivává a barví sliny do červena. Podle Sumbánců jsou tyto plody nosem a očima jejich boha stvořitele. Rato si betel sesbírají a ženy si zase vezmou zpátky své talířky. Po modlitbě se přesouváme do domu, kde budou náčelníci věštit z kuřecích jater a střev, jak pasola proběhne, jaký bude tento rok a jaká bude sklizeň. Tato část obřadu rozhodně není pro všechny. Kuřeti se nejdřív podřeže hrdlo, krev se nechá odtéct do připravené misky a potom se miska obrátí, aby se zjistilo, jestli krev bude kapat nebo zůstane stuhlá v misce. Z toho se prý pozná, jestli bude během pasoly pršet. Když rato skončí, kdokoliv má zájem, může přinést vlastní kuře a nahlédnout tak do své vlastní budoucnosti. Dotyčný, kterého se to týká, při podřezávání asistuje a drží kuře ve svých rukou. Musím přiznat, že pro mě to byl neuvěřitelně silný zážitek, za který jsem na jednu stranu velice ráda, ale na druhou stranu už ho asi nikdy nechci znova absolvovat. Jauh lebih bagus daripada kami. Ya. Ya, betul. Iya. Kalau di Sumba. Ketemu jodohnya di Sumba di Kampung Puli. Iya. Itu artinya bagus. Sumba nanti. Weh, semua bilang kawin di Sumba nanti. Ambil. Když je věštění u konce, dostávám zpět své kuře a nesu ho do vedlejšího domu, kde mi ho místní ženy upečou. O tuto večeři se pak podělím se svými známými. Další den se celá vesnice probouzí velmi brzy ráno. Dnes se bude konečně konat pasola. Místní muži už jsou nachystaní, na hlavě a kolem pasu mají ovázané tradiční tkané látky, v ruce drží oštěpy a předtím, než se vydají na místo konání pasoly, se ve vesnici ještě všichni nadšeně fotí. Pasola se koná na pláži a ačkoliv se ještě neví, jestli opravdu proběhne, z naší vesnice je vidět, jak se pláž rychle zaplňuje diváky. Lidé z okolí přicházejí pěšky, ale přijíždějí sem také návštěvníci z velkých měst anebo i z druhé části ostrova. To, jestli se pasola opravdu bude konat, zjišťují rato na pláži tak, že kontrolují, jestli se v moři objevily mořští červy, kterým se říká ňale. Tito mořští červy se totiž na pobřeží objevují jen jednou do roka, většinou ke konci období dešťů. Rato opět rituálně obětují několik kuřat za stejným účelem jako noc předtím.
Vědí, kdy se přibližně ňále v moři objeví, ale bohužel letos se pasola konala i přesto, že ňále v moři ještě nebyly. Je to takové dilema mezi místní vírou či tradicí a lokální vládou, která si samozřejmě přeje na tuto velkolepou událost přilákat co nejvíce turistů, ačkoliv tedy zatím hlavně těch indonéských. Pro místní pasola konaná bez mořských červů nemá téměř žádný význam, jenže rozhodnutí vlády je jasné, i přesto, že bylo vybráno špatné datum. A tak to přikivují a všichni se přesouváme na druhou část pláže, kde se bude pasola konat. Ve volném čase se všichni fotí s koňmi a oštěpy. Tyto oštěpy už poslední roky nemají ostré hroty, aby nedocházelo ke smrtelným zraněním, ale i tak jsou mírně seříznuty a pokud někoho trefí, ať už diváka či bojovníka, odnese si z pasoly nemalý úraz. Diváci skandují a utváří obrovský ring pro jezdce. Původní význam bitvy byl boj dvou znepřátelených kmenů ve vesnici či regionu. Sumbánci tak vzdávají hold svému animistickému náboženství Marapu a svým předkům. Prolitou krví žádají o prosperitu, odpuštění a dobrou sklizeň. Atmosféra pasoly je nepopsatelná. Je to směs nadšení, chaosu, skandujícího davu a strachu z toho, že oštěp trefí zrovna vás. Jeden tým se vydává proti druhému. Jejich vrhání oštěpů doprovází smích, potlesk, skandování a výkřiky. Tohoto boje se účastní muži různého věku a díky jejich odvaze se na ně pohlíží s respektem. A to i proto, že jejich účast je naprosto dobrovolná, jak mi vysvětlil jeden moudrý pán ve vesnici. Tapi korban ada untung menurut kepercayaan. Korban yang membawa untung. Když pasola na pláži skončí, dav se přesune na nedaleké pole, kde se v boji pokračuje dál. Už jen samotný přesun je pro cizince zajímavý, protože mezi auty a motorkami kličkují koně a někteří lidé jdou dokonce pěšky. Tuto část pasoly navštěvuje mnohem více diváků. Na akci mimo jiné dohlíží i policie, ale to zejména proto, že sem spousta místních přichází ovíněná alkoholem a občas se tak někdo nechá snadno unést svými emocemi. Ale vraťme se k významu této tradice. Přímo k pasole ve vesnici Vanokaka se váže legenda, která navazuje na legendu o boxu Padjura. Když se totiž místní muž, nazývaný jako Umbudula, dokázal po ztroskotání lodi vrátit zpět domů, zjistil, že jeho manželka už ho dávno pohřbila a našla si nového muže, teda Gajparona. Nikdo však tuto informaci nechtěl Umbudulovi říct a tak si lidé vymysleli, že byla jeho žena unesena. Umbudula se rozhodl zachránit ji a odvést zpět domů. Jenže když přišel do vesnice Kody a uviděl, jak je jeho žena spokojená, tak prohlásil, že si ji Tet Gajparon může nechat, ale musí za ní Umbudulovi zaplatit stejnou cenu, jakou za ní dal on, když si ji bral. Pasola vychází z této legendy a má za cíl udržovat mír mezi oběma regiony a potlačovat právě tu jejich hrdou a výbušnou povahu. A tím se vracím ke svým slovům v úvodu. Jedna z věcí, které nás cizince na Sumbě přitahují, je právě ona kombinace klidu a divokosti, která je tak typická nejen pro tamní přírodu, ale i pro samotnou sumbánskou povahu. Je to však ostrov vhodný spíše pro cestovatele dobrodruhy, protože místní ještě nejsou na turismus tolik zvyklí a při jakékoliv návštěvě je opravdu potřeba dodržovat jejich zvyky, počínaje společným žvíkáním betele a obětováním zvířat konče.